Bývá několik červených karet a podívejte se na ty zbývající řady a odpověď dostanete sám. Ale kdybych se měl odvolávat na průzkumy veřejného mínění, tak podpora je mezi 60 a 70%. Kdybych tedy počítal 40% na opačné straně, tak to stále ještě není většina. A tohle by měl znát i každý člověk, který v základní škole studoval matematiku. Děkuji za odpověď. Nevím, jestli mě slyšet. Já jsem se chtěl zeptat pana prezidenta, když je tak hrdý na naší vlajku, je takový velký vlastenec, tak proč nám málem poblil korunovační klenoty a dělá nám neustále ve světě i doma ostudu? Vážený pane, bohužel se musím přiznat k něčemu, co se mně těžko říká, ale člověk má mluvit pravdu. Takže to nebyla viróza, k tomu se chcete přiznat? Nebyla to viróza, to prohlásila moje tisková mluvčí, nikoli já, protože jsem mýlila. Bohužel to nebyl ani alkoholismus z toho prostého důvodu, že když se opijete, tak vystřízlivíte. Já mám nemoc, které se říká polyfunkční neuropatie. Ta nemoc spočívá v tom, že vám odumřely nervy v dolních částech noh a pohybujete se tedy trvale v rávoravě, padáte ze schodů a tak dále. No to se stalo samozřejmě i u korunovačních klenotů a to se stalo v České televizi a to se stalo při mnoha jiných viditelných i neviditelných příležitostech. Nicméně pořídil jsem si hůlku. A protože hůlka je něco jako třetí noha a já se o ní opírám, tak už vrávorám méně. Korunovační klenoty jsem dnes, vlastně ne dnes, před 2 dny opět uzavíral. No a myslím si, že s hůlkou jsem tento proces docela dobře zvládnul. No a protože zde vidím muže, který ukazuje svoje hezké spodní prádlo, červené trenýrky, z čehož vyvozuji, že jsem přišel na ostro, no tak prosím moderátora, aby mu dal před ústa mikrofon a umožnil mu kromě spodního prádla vyjádřit svoje stanovisko i slovy. Pane prezidente, to je spodní prádlo vašich oblíbenců, ruského a čínského prezidenta. Tak my dáme prostor někomu jinému, takže dáme tady prostor pánovi. Děkuji za slovo. Já nemám, o čem bych s vámi diskutoval, ale vy jste mě vyzval, že jsme vzadu a že se nějak bojíme jít dopředu, tak jsem šel dopředu. No, to udělal správně. Ale jinými slovy, místo toho, abyste nám ukazoval trenýrky, jste teď dostal možnost, které jste nevyužil, vyslovit svůj názor. A k tomu ruským nebo čínským oblíbencům, což tady vykřikl ten pán, vážený pane, v tomto případě podle vaší logiky je čínským oblíbencem britská královna, která se s čínským prezidentem projela ve zlatém kočáře. Podle vaší logiky je čínským oblíbencem americký prezident Obama, který ho se všemi poctami přivítal ve Washingtonu a na Pennsylvania Avenue vlály jak americké, tak čínské vlajky, které ovšem na rozdíl od Prahy nikdo nestrhával. Uvědomte si, že Čína je druhá největší ekonomika světa a že je dobré, aby sem přišly čínské investice, jako přišly do Německa, a že je dobré, aby naši exportéři více vyváželi do Číny, jako to dělá například Škoda Auto, pro kterou je Čína největší trh tohoto podniku. Moc krásně. Tak, já bych jenom chtěl poprosit toho pána, už slyšíme po několikátý, aby dal prostor někomu úplně jinému taky.